náš předseda AMK Zálesí Josef Špaček je bude startovat a jedeme o sladké ceny. Takže maminka od Arnošta vymyslela tuhle bejkárnu a jedeme. Super Boogie je ve vedení, objeli Peťu a makají zpátky. Byl tam přesně, úplně přesně podle výkonů svých mašin, závodních. Mají to i v nohách a v rukách. Petr Nikodem, Jakub Novotný, Arnoš Florian, to je pořadí a já si doběhnu pro ty ceny. Pojďte, budeme na stupně vítězů. Děkujeme za tu show. Koloběžky, teďka Pepa by myslí, co s nima bude a mohli by nám je potom i podepsat při finále. A podepsaný koloběžky má v hlavě, co s nima udělá náš předseda. Pravda, vydraží. Možná, že je dostanou vítězové racerbooky i s podpisem mistrů Evropy. A teď jsem to, a Pepa to odkýval, takže předseda odkýval to, že vítězové